Dobrý večer, já se jmenuji Jirka. A tohle? Já jsem Jirka. Jirka, kdybyste si nemohli vzpomenout na Jirkovo jméno, stačí, když si budete pamatovat to moje. A kdybyste si náhodou nemohli vzpomenout na to Jirkovo jméno, tak stačí, když si vzpomenete na Jirku Havlíčka. Nikdo nezná Jirku Havlíčka. Nikdo nezná Jirku Havlíčka. Ne, Jirka Havlíček byl sám na Patře. Jako barák. No, jako v době baráku, no. A jo, a byli jsme s ním na party. Na bytový party. Poznej všechny Jirky. Jirka Havlíček dostal bezvadný nápad, že všechny Jirky, který zná, pozve na party, která se bude jmenovat Poznej všechny Jirky, a ty všichni Jirkové. Jo, všichni Jirkové jeho života se tam jako seznámějí. Čau! Čau, Jirko! Čau, Jirko! Čau, Jirko! Čau, Jirko! Čau, Jirko! Čau, Jirko! Hele, já jsem tě viděl naposled, jo, ani nepamatuju, naposled u Jirky! Jo, u Jirky! U Jirky, hele, ten, víš, že Jirka má dítě? Jirko, starý Jirka? Starý Jirka má normálně, víš, jak se jmenuje jeho dítě? Jirka! Jirka, jasně, jasně. Ale, jasně. Jeho táta jako je taky Jirka. A on nás prvního manželství má taky Jirku. Má Jirku, že jo. Takže teďka Jirka má dva syny, oba dva Jirky. No. A víš, jak se jmenuje jeho manželka? No, ta se jmenuje Jina. Čau. Ahoj, Jirko. Hele, jestli mě oči nešálí, tak tamhle jde... Jirka! To je Jirka, ne? Jirka! To je Jirka, ne? Čau, já jsem Jirka a zabývám se alternativní medicínou. Čau, já jsem Jirka a zajímám se o alternativní divadlo. Ahoj, já jsem Jirka. Zajímá mě alternativní porodnictví. Tohle představení, zkouška tohle představení trvala 2 dny u nás doma. V takovém bytě, co je takhle velký. Protože on za Bárou Vírak nemají čas a Jirka Kniha je furt vytížený. No dobrý, tak jo. A od té doby jste to hráli, jsi říkal, 3x, nebo teďka potřebuji? No my jsme to měli hrát na příští vlně, jsme to měli hrát jako premiéru, to Jirka Kniha byl nemocnej, onemocněl se hodinu předtím, než jsme tam měli odjet, a pak jsme to hráli jednou v Pardubicích ve 29 a jednou v Hradci Králové, teďka to po třetí. A mě by právě zajímalo, když to představení vzniklo za takhle krátkou dobu a hrálo se tak málokrát, jak moc se liší jednotlivé reprízy. No, úplně, no. Úplně, takže je to improvizace z jaké části? To se nedá říct, ale tak 15%. 15% je jasně. Ale chceš to pojď dál do odbavacího osobního prostoru, pojďte pojďte osobní prohlídka. Pí, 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 já nemám klíče. Pí, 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 pí. Zubní pastička. Ne, nemám zubní pastičku. Pí, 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 spodní prádlo. Nemám spodní prádlo. Pí, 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 pí. Zábrany. Ne, mám zábran. Pí, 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 dlouholetý vztah, pí, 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 pí. Ne, nemám dlouholetý vztah. Co se tady ale potom sakra pípá? No leda. Jako leda. Jako že by to byl můj ptáček, pí, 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 to je stereofonní tetování. Nikdy necestujte s vytetovaným ptáčkem PPP. No my jsme jeli na ten reunion. My jsme to prostě napsali cestu na ten reunion. Nebo napsali. My jsme jeli na ten reunion a proto to představení je tak, že to, ta cesta, to nás ještě to bavilo psát a tam už jsme si pak to jenom užívali. Takže to jsme pak tady tam už jako... Takže v letadle my jsme to všechno, co tam zazní, my jsme v podstatě zažili. Jenom tak jako trošku jinak, ale my jsme prostě tam letěli, prostě šli jsme přes celnice a takové ty věci a měli jsme pilota, co se mne ničevo a podobně a prostě, a když jsme doletěli na ten reunion, tak jsme zjistili, že do 2 dnů
umřeme, jestli nepřestaneme tady to evropský tempo dodržovat, takže jsme se úplně zastavili a proto to představení v tu chvíli jako není připravený, tam už je úplná improvizace. Aha, a proč teda cesta samuraje? No, protože granty se vypisují mnohem dřív, než vznikají představení. Takže když rok dopředu žádáte o cestu samuraje, tak je to dobrý název a to je všechno. Výborně. No tak a když bys teda na to chtěl pozvat diváky, tak o čem bys řekl, že to představit je to teda o cestě? Je to o cestě, je to vlastně cestopis a je to o tom, že divadlo se nesmí brát vážně. Ale ne, já se budu mít skvěle, já budu bydlet v domečku. Ve vězení, nebo jak si říkal, ty bys chtěl ohnivou postel, to ti možná dopředu, ohnivou postel. Co bych dělal s ohnivou postel, nejsem blázen, proč bych chtěl ohnivou... Zdá se, že můj dramatický kroužek vrátí vstupné. Ne, paní učitelko, ne, ohnivá postel, ne. Co budu dělat? Znamená to v té řeči nápad, že ano? Znamená to prostřílím vám. Až úplně poletne. Asi ho nebudu jiný, já tady chtěl vám. Něčího, kde teda jsem neviděl. A takhle. A, to znamená, až bude poletne, prostřílím vám hlavu. Akrát si vrátil samosled. Můj mozek je nad slunce. Opravdu, co s tím dělá? No, dobře! Ten prstek už ukazoval. Už je jak dost potřístěn krví. Zapřísahal jsem se a už do smrti nebudu gestikulovat.